Takže ahoj dámy a pánové, vítám vás po strašně dlouhé, nebo ne zrovna po strašně, ale docela dlouhé době u jakého videa. A dnes budu mluvit o SM, rád bych jsem vás tu řekl o mě ta léha. Ta léha je dost lehká, je roku 2015 a myslím, že jí to si jen Američani. Moc toto se vypal se chůle, myslím, že ne. Každopádně, ta léha je vlastně o tom, že máte, no to vám povíme po běhu, hej. Každopádně tady máte vlastně, tady si můžete, když chcete být muzeozena, svůj vajku. Dáme si to hraník, budeme ilumináti. Má to i multiplayer. A tady prostě budete. A když chcete se pasy zkusit, jak to funguje o tak, můžete to ostatovat i bez nasetale. Ale tak a než zasu, tak bych se rád ještě řekl, se fakt omlouvám se, toho nebylo za to video. Teďka mi to jak neslo toto sení. Jo a jak je ty vesmírné války, tak ten původní díl byl blbý. Kvůli tomu se tady prostě jsem neměl vůbec to sypané, prostě jsem vám jen chtěl ukázat, jak to bude vypadat. Příští díle už bude určitě lepší a budou i další videa z miniher. A nesmím říkat, každý den vás teďka bude sekat jedno video, protože dneska natočím plno videí a budu je vlastně vydávat. Pokusím se vydat jedno video každý den, no každý den, dokud by ty videa nedojdou. Tak aby jako bylo něco záloze a mi se dívat. A myslím, že dost kesu a jdeme hrát. Takže si tu dáme tu základní, no nedáme tuhle. Dáme si 1v1. A dáme to, aby jsme to měli trochu jednoduché, bo to se dá velmi se do pohad. Já si dám modu. Dáme tohle video vám si ukázat, jak si tohle povolíme. Vlastně si tohle tak si sbíráte krystaly a tak a za to suroviny a tak. Ale no, já vám to si ukázat tu lehu a kdyby si to líbilo, tak by bylo víc dílů. Tak rychle. A? Jo, hajme. Tak počkat, já teďka musím... Abyste věděli, ta leha je Kobayashi sílecky. No, je to Kobayashi taktické hry a sílecky. Takže, já tam je co zkoumat. Tady vlastně máte různé věci a zkoumání obanu, jednotky, různé věci. Já bych zkoumal to, ale tady takže máte vlastně toho sefa. Ten sef staví se budovy, ovládá jednotky a do svých jednotek se můžete i setělit, co je dobré. A když hrajete, no, když vám ten generál, no, když prostě ten vás umře, no tak jste prostě pohali. Takže vy musíte položit svou nesíte, jaké hry trvají docela dlouho. A jelikož já to vždycky hraju jsem se udělal miliony notek a pak jsou megalagy. Teď na video se pokusím to udělat tak, aby se neměl miliony notek. Udělali si to, no tak musíme mít víc notek. A tady ty peníze si získáte, se stavíte takové ty, tisíte, no tady to stavíte, tohle. A ještě tohle, ale pak dostáte to a tohle za jaké krystaly padají a tak. Takže já bych sem teď mohl postavit tohle. Jakou dobu budu tady tom zkoumání, jelikož to se budu vyzkoumat plno dobrých věcí, to budu zkoumat potom, teď vyzkoumám tohle. Ty jednotky vyzkoumáme. Normálně to, tady máte, takhle to tu normálně, já vám to si ukázat. Takže na Steamu to stojí jak 5 €, já nevím, kolik to stojí. A je to drahé na mě, protože já ty vole nemám za €. Tak tady to rychle, no prostě vůbec kupuju. Prostě to vůbec zkoumám.
tak rychle, tam zase ty vole na nasí základu bude lítat jaké letadlo. Dony nebudeme, tady ty letadla si uděláme. A tady se platí, to jsou hodně hák, a se, tak se dáme a pane, já jestli se mohl vyzkoumat, jestli to by se mohl vyzkoumat. Dobře, a já teďka zase ustavět, jelikož jelikož by tu na námi zase lítali nesatelé, tak se postavíme tohle. Jo, a tohle, když postavíte, jak musíte tady na tohle stavět tohle. A musíte asi vždycky tohle. Ale to teďka nebudeme. Teď postavíme tohle postavíme. Tohle. Teď tady to. Musíme dát na nějaké bezpečné místo, saka. Helko? Aha. Tak to. A už tu letí nesatele, dámy a panové. Saka, už tu je původní nesatelský letoun. A já jsem nevyzkoumal. Saka? Jsem nevyzkoumal. Tak počkej, já tu dám ještě to, aby si mohl postavit tohle. Do toho se musíme schovat. Saka! Lidi, počkejte, to tu musím jak postavit. Nevím, takhle to zkusíme dát. Jo. Tak počkat, já ještě rychle musím jít do toho vojenského. Jo, Security Systems Online. Jaké to bylo? Jo, to jsem vyzkoumal na ty tanky a auta. Jo, tady si musíte asi, pojeme tohle, jo, to si musíme dělat pak roboty a mega obří robota. Tak, takže rychle. Rychle. Tak rychle. Dobře. Uděláme si, počkat, vyrobíme si tohle. Já nevím, na co je. Oni budou mít shield. Tak. Tak jo, takhle si musíte setět do jednotek. Musíte se, jo a vlastně, tady je doba věze, musíte ty jednotky vyrábět vlastně i za toho. A doba věz je, že za svou jednotku musíte jít do nesatelské továrny a vyrobit si a vyrábět vlastně jednotky, prostě to je úplně dobré. Teď odejdeme z toho, tady vítá to letadlo. Tak. Tak dámy a pane, já vám ukážu, jak to vypadá. Takže teď se pokusíme seselit tady to. Já to nechám na posítaci, já to udělám sám. Teď se počkat, budeme potřebovat jakou ochranku lidi. Počkej, jestli to je tady. Takže budeme potřebovat jakou ochranku. Takže si sem dáme ochranku. Budeme potřebovat jaké defidery. Tak. Tak.
Ty vole. To počkat, dnes, to je video bude asi kratké, budem to si ukázat. Já teďka vyzkoumám tohle. Už jsem asi vyrobil ten robot. Tak. Teď vyzkoumáme tohle. Tak. Počkej, s tím zkoumám jednu dobrou věc, lidi. Jo, tady to je hodně docela dobrá věc, jestli to... Ne, to je ten stít, to je to silové pole u mě. Já bych toto, kde to bylo, saka? Tady to nebylo. Já vůbec nevím, kde to bylo, lidi. Tady myslím, že to nebylo. Jsem zapomněl, kde to bylo, saka. Vězobána, ale vězobánu. Ne, uděláme si vězobánu, lidi. Uděláme si vězobánu. Já vám řeknu prostě vězobána. Dobře, já bych poslal vědět, jestli to... Já nevím, kde se dělá asaka. Právě jsem to sehali nockama, lidi. Dobře. Víte, jak jsem na zasadku říkal, že to nebudu to? Tak myslím, že jsem to trošičku jako jen tak trošičku se... Saka, na mě jdou asi svejdi. Počkat, kudy oni... Já nevím, já zdůláme... Kudy ale jdou? Já nevím, kudy oni si jdou, lidi. Já nevím, kudy jdou ti pachanti, já nevím. Já nevím, kudy já mě budou utosit ti nesatele, já nevím, jestli tam to stane nebo tele. Ale tam venku to vypadá pěkné. Tak počkejte, teď jsem trochu zmatená. 100 EPS, dobře. Saka, já nevím odkud. Tak si to zapeme. A myslím, že ukončím tohle video tím obřím útokem, nebo... Prosím, dámy a panové. Dámy a panové, musíte mi říct, jaký má význam to silové pole? Saka. Dámy a panové, já se s vámi prosím. Jestli se vám tohle bude líbit, natočím další video, ve kterém vyhraju. A nesmí říkat, že to silové pole je totálně na nic. To silové pole je fakt nic já nechápu, jaký má význam. Každopádně já si s vámi lousím a doufám, že tu budou na po lajky, aby se mohl na to si další díl ve kterém vyhraju. Saka. Tak službu za to, že zapomeňte dát like, dislike, sdílet a